Kočka, která si myslela, že je pes. Kdysi dávno, v útulné malé čtvrti, žila zvědavá kočka jménem Whiskers. Ale Whiskers nebyla vaše obyčejná kočka. Zatímco ostatní kočky podřimovaly na slunci a olizovaly si tlapky, Whiskers byl zaneprázdněn štěkáním na pošťáky a honil se za pískacími hračkami. Uf, mňau. Uf. Zakřičel by hrdě z vrcholu plotu. Ostatní kočky obrátily oči v sloup. Tady to zase jde, naše vrnící štěně, říkali. Jednoho dne Whiskers uviděl poblíž psího parku barevný plakát. Výroční výstava talentů psů, všechna plemena vítána, četlo se to. Vousatcům zajiskřily oči. Konečně, moje chvíle zazářit. Cvičil každý den. Aportoval klacky, no, tak nějak, vrtěl ocasem, dobře, škubal jím, a dokonce se naučil přetáčet poté, co srazil květináč nebo dva. Přišel velký den. V parku to bzučilo štěkotem, vrtěním ocasem a usvintaným vzrušením. Byli tam psi všech tvarů a velikostí, chlupatí pudlové, silní buldoci a dokonce i klobásový pes se slunečními brýlemi. Když Whiskers vykročil na pódium, dav zalapal po dechu. A kočka? Ale Whiskers se neostýchal. Vyštěkl, MAUVOOV. Dav se rozesmál. Pak se točil v kruzích a honil svůj ocas, dobře, stuhu, kterou si přilepil. Potom vytáhl laserové ukazovátko. Každý pes v publiku se náhle zbláznil a pronásledoval červenou tečku, když ji Whiskers nasměroval kolem kuželů, přes tunely a obruče. Dokonce i soudce starý nevrlý ovčácký pes byl ohromen. Pak přišla poslední zkouška, pasení ovcí. Ach jo. Ale Whiskers byl připraven. Namířil laserovým ukazovátkem na pole a ovce zmatená, ale zvědavá začala tečku sledovat v dokonalé formaci. Dav šílel. Whiskers se dramaticky uklonil a předl. Neštěkám šíleně, jsem pyšný. Od toho dne se Whiskers stal čestným prvním šampionem catdogů a jeho fotka visela v parku navždy s popiskem. Talent nemá typ ocasu. Morálka, buďte hrdí na to, kdo jste, i když se honíte za svými sny jako kočka honící se za laserem.